Miloslav Švandrlík. Lavina. Jasnovitka Pešunková zachmuřeně zírala do karet a pokivovala hlavou. Něco zřejmě nebylo v pořádku. Pan Šimerda to okamžitě z výrazu její tváře pochopil. Je to špatné? zeptal se vědmi. Zhorší se můj zdravotní stav? Odpověděla mu otázkou. Máte rád sníh? Jezdíte na hory? Pan Šimerda na prázdno polkl. Co pak o to? zamumlal. Sníh mám docela rád. Od dětství jsem se kouloval a stavěl sněhuláky. Na hory jsem tu a tam jezdil, ale lyžování mi moc nešlo. Spíše sáňkování. Jenže teď mám novou známost a máme se brzy brát. Ona je dobrou lyžařkou. A trvá na tom, abychom spolu jeli do vysokých tater. Asi to nemohu odmítnout. Jasnovitka se ještě více zasmušila. V kartách vidím spousty sněhu, pravila. Dokonce to vypadá na lavinu. Nechci vás strašit, ale hrozí vám jisté nebezpečí. Musíte být velmi opatrný a nechovat se lehkomyslně. Hory jsou dnes velice nebezpečné. Právě ve Vysokých Tatrách jsem přišla ostrice a ten byl lyžařem v skutku znamenitým. Tohle naši merdu dost zapůsobilo. Jestli se něčeho opravdu bál, bylo to horské laviny. Nějaký ten úraz, třeba zlomenou nohu, by ještě snesl. To se dá vydržet. Ale dusit se pod lavinou, to je přece hrůza, být zaživa pohřben pod haldou sněhu není žádná maličkost. Madam, soukal ze sebe, řekněte mi pravdu a nepokoušejte se mě uklidnit. Opravdu mi hrozí velké nebezpečí? Nemám snad do těch tater jezdit? Taková hrozba to zase není, snažila se ho uklidnit. To je totéž, jako kdybych vás varovala před dopravní nehodou. Nabádala, Vás k opatrnosti a vy jste se kvůli tomu obával přejít ulici. Pojedete-li do Tater, buďte obezřetný, sledujte příkazy horské služby a zbytečně neriskujte. To se lehce řekne, mračil se Šimerda. Kdybych jel sám, obešlo by se to bez problému, seděl bych v hotelu a popíjel kávu. Za krásného počasí bych se možná svezl na nedalekém svahu ale rozhodně bych to nepřeháněl. Znám přece svoje možnosti. Jenže má nová známá je perfektní lyžařka a hory miluje. Když před ní nebudu chtít vypadat jako bábovka, tak se budu muset snažit alespoň trochu se jí přizpůsobit. Ale co potom? Vím, nakolik je příčetná a jestli ráda neriskuje? Co když mě zavleče do míst, kde skutečně budou padat laviny. To se přece snadno může stát. Proti své vůli budu zavalen a kdo mi tam podá pomocnou ruku? Jste muž, upozornila ho, a ne třtina větrem se klátící. Rozhodovat se musíte vy. Pokud by vás ta žena nechtěla respektovat, předstírejte nemoc. Zůstaňte v hotelu a nechte ji lyžovat samotnou. To je výborný nápad, řekl potěšeně. Simulování mi šlo vždycky dobře. Určitě to zvládnu, pokud lavina nezavalí celý hotel. Takovou katastrofu v kartách nevidím, ujistila ho. Úplně postačí, když se nenecháte vyprovokovat k nějaké neuvážené aktivitě. Šimerda to slíbil, poděkoval, zaplatil a pak se ubíral domů mohli jít zvolna, protože s přítelkyní by se měl sejít až za dvě hodiny. Už se úplně uklidnil a lavina ho tolik neděsila. Určitě to zvládne. Byl nádherný zimní den, mrazivý, ale zároveň slunečný. Někde dokonce začal tát sníh. Nevábný pohled byl pouze na ulice, ve kterých vinou soli vznikala nevábná hnědá břečka. Proto se Šimer dal, raději loudal po chodníku a podél vysokých činžáků, a jeho nálada očividně stoupla. Bylo mu příjemně a žádné nebezpečí mu nehrozilo. Leda, že by uklouzl na nějakém zmrzku, ale ani toho se neobával. Šel opatrně, jen co noha nohu mine, a dokonce si tiše porazpěvoval. Zima v Praze dovede být překrásná. Opojený Šimerda vůbec nezaregistroval výhružné zapraskání, kde si nad jeho hlavou. Ani ho nenapadlo, že je nejvyšší čas uskočit stranou. V zápětí se totiž zlomozem zřítila ze střechy obrovská několika tunová masa sněhu. Šimerda nikdy nepochopil, co se vlastně stalo. Ležel pod lavinou, dusil se. A marně se pokoušel o vysvobození. Zemřel strachem dříve, než mu z okolí přispěchali na pomoc. Šimerdova přítelkyně tím ani nebyla příliš zaskočena. Ani se nezúčastnila pohřbu, protože odjezd do vysokých Tater byl přednější. Vlastně si oddychla, že se nebude muset starat o člověka který se ve velehorách neumí pohybovat. Nakonec by ještě mohl skončit pod zákeřnou lavinou a co potom? Při její citlivé povaze by si to mohla vyčítat do konce života. Ubytovala se v hotelu Jánošík právě ve chvíli, kdy v krematoriu začal smuteční obřad. Jehož se účastnila i jasnovitka Pešunková.